Zdravíčko, dlouho jsme se neviděli, takže rychle nějaké novinky, nic moc nového, akorát tady je záhadná bedna se objevila s pozvánkou by Shadran, kde se dočteme, že domov questujících dobrodruhů je nyní otevřen na spawnu pro všechny, co mají soutěživého ducha a chtějí získat zajímavé odměny. Takže na spawnu, jo, vezmu si nabitý, já mám jetpack na sobě, aha. Na jetpack jsem si přihodil ještě tu desku železnou, abych měl armor. A jdeme na spawn. Na spawn se dá dostat, no, například takto. To bude asi jednoduché. Hele, hula. A zdar. Huláku. To budou asi Vánoce. Je, Vánoce. Haha, lavičky. Dá se na ní sednout nějak. Aha. Haha. Tak, tady sedím. Skrz lavici. Pěkně. Jak vyskočím. Haha, z toho se nedá slést už. Tak, co to tu je za hezkané? Shoptown a End, aha, ty mají speciální rampy. Dobře, a tady vyčuhuje dům questujících dobrodruhů. Shadranova stavba, nebudu přejímat tady tu češtinu. Dům questujících dobrodruhů, ve kterém je zavřeno, není, to bylo okýnko. Tak, vítejte do doma questujících dobrodruhů. Zde se můžete každý týden zúčastnit questu, úkolů o odměny. Každý týden možná až pro 3 lidi získat odměnu za úkol, který vám dá dobrodruh Jimmy. Dobrodruh Jimmy zde. Pro splnění úkolu stačí získat všechny předměty na seznamu, úkol týdne a zanechat je v druhém patře v bedně s odměnou. Nezapomeňte se podepsat, víme, kdo je lepší dobrodruh. Každý se může účastnit pouze jednou týdně. Shadran. Jimmy dobrodruh. Úkol týdne. Ve stopách magie. Získej Archardy, Vatošardy, Archardy, bla bla bla. Všechny šardy a 8x Amber. Nějaké šardy mám, dokonce Amber mám a dostanu Boot of Travelers, nebo Boot of Comet, nebo Boots of Meteor. Minule tu byly věci typu věci, co prostě padají z potvor nazbírat a byla za to Netherstarka, tím začal. Tady máme Zdeněk a Tulák už nazbírali, hle, šardy a ametisty. A zde čeká ještě třetí místo z Boots of Traveler. Nevím, co Boots of Traveler umí, ale myslím, že se vlastně hodí do craftingu, když si chci udělat Traveler's Boots klasické s high stepem a tak dále. A nebo dokonce Sojourner Sesh, rychlejší běhání a co ještě? A taky myslím mají ten step assist. K tomu by byly třeba ovšem ještě runy a mana steel ingot, což by nebyl problém u Lexona si vyrobití případně. Jo, boty se dají enchantovat velice. No, dalo by se. Kolik je těch shardů? Teda 3, 6 shardů a 8 embru. A po 4 z každého. Jo, podívám se doma. Myslím, že bych mohl mít. Takže to by bylo spawn. Spawn. A když už tu jsem, tak nakouknu do Deep Darku. Hle, Lexon staví. Ha. Takže Deep Dark zde, kde jsem naposledy umístěval želvu, tak jsem zvědav, bude tam nebo zmizela v nenávratnu. Zase opět, no v návratnu, ale pusťte mě ven. Ojej. Lagujem. Co se děje? Dveře nejedou. Nic nejede, no, to vypadá jako megalag. Za chvilku mě to odpojí v tom případě, to je divné. Po bližším ohledání jsem zjistil, že to není lag. Hele, tady to jde. No hurá, tak tady to jde. Aha. No, ale zpátky už se zase nedostanu. Protože
Zdejší Chang je zamknutý. Mr. Cooper má zamknuto na... Nemá public, ale má s private. Takže zamkl čakékoliv, cokoliv. Nejde tu nic rozbít. Použít tlačítka tu nejdou. A tak dále. Sice nám tu udělám obtrapku, což je super. Na tu se jdu podívat. Jo. Takže se tu dají XPčka nafarmit. Želva to tu zabíjí, jasně. To jsem právě taky chtěl použít. Plný barel, paráda. Takže... Takže pěkné, tady se sbírají věci, taky pěkné. Ty jo, srdíčka, co, kolik, ukáže to něco, neukáže. Jo, 89. No, hlavy, někde tu něco, Ježíš Maria. Uf, to nasal, tady je vakuum hopper asi někde, jo. Není to v něm, že ne? Jo, to je za zamkle, takže se do něj nepodívám. To bude všechno zamkla, že? Bez tak. Aha. No, tak to je fajn, ale odsaď taky nic nevyndám. Takže Mr. Kurpr sice vykládal, že si máme vzít. Tady se... Ani ne, nesepnu ani tlač, ani vypínač. Prostě všecko je to ušechováno. Jo, jo. Prý si to máme vzít, je to veřejné, ale jak se zdá, až tak ne. Tady je World Anchor, aby to mělo Chang loadnutý. Loadnutý. Ježíš Maria, furt blbě. Kvečko místo jedničky. No jo, no. Takže já jsem potom šel sem, aha. Tak jo, takže to se dá. Tam někdo má svíčky. A je tu, želva je zpět, ale jednička, ne kvečko, a návštěva dokonce dva. Vesničany. Na vesničany se dneska chystám, ale uzdravovat si je nebudu. Tady měla být nula, tady už to je hodně dlouho, jasně. Takže si můžu mu zbalit Chang Loader. Ježiši, nechce se mu. A želva bude už po několika restartech serveru prostě zrestartovaná. Výborně. Nakopáno je, bude zase nějaký z oreč, z goldu bude ten. Diamanty jsou, z goldu bude cinnabar, doufejme. A tady je uhlí. Takže si to další návštěva. Ježiši, nedosáhnu na tu jedničku. Tam to svítí moutně. To je něčí, nebo to je vygenerovaná deep darková věc? To se jdu podívat. Možná bídně zahynu. Je tu moc tmy, přežiju to, snad tam doletím. Ty jo. Jo, tam se dá vlézt, tam něco je. Jo, jo, jo. Zase dneska budu zahazovat věci prostě. Tady to vypadá vchodovitě. Asi lezu do nějakého průseru, že jo? Hele, mese, spawner. Jo. A tak blbě, že bych musel ho vykopat, abych se dostal k bedně, že? Nebo ji rozbít. Šakra, já spawner nechci ničit. Tak asi rozkopneme bednu. Kolik mám místa, to pozbírám. Zavřel jsem za sebou, ne, tak, ale oni umí otevřít, že? Nebo jak to? Tak, co jsem z toho vytáhl? Je, křída, super. Super, kdyby chtěli jít do dungeonu. Takže dobře. Tak to není tak špatné. Snad tady něco kolegům neplýtvám, řekněme.
shit. Oh shit. Tam to vypadá veselé. Tam budou další spawnery, bez tak. Všude spawnery? Ne. Tady se ztratím, ale naštěstí, když tak můžu spawn zpátky. Jo, konec. Dobře, ještě se podíváme zde. Už jde zombík. Kostlivci. Tak pojď. Tohle zase rozkopnu. Glowflower. Možná něco skvělého, ale netuším. Připravím si golden bag. A budu si do něj dávat věci. Tady je další spawník. Zomboidní tentokrát. No paráda, tak si to tu trošku poberem. Dimlet. Page do toho oného, tak si to tu zatím odložím. Jo, Ender Lily, no ale tak ty umím i z Endu sbírat. Vyházím si tu ty věci, stejně budu potřebovat místo v inventáři na sezbírání věcí, co jsem vytěžil. Tak si to tu zatím prostě vyprázdním, něco na stavění možná by se mi mohlo hodit. Dám si to asi sem. Tak, jasně. Tak. Tady jich bude někde hodně naštvaných. Zatím dobrý. Aha, ne. Tady nic není. Ježiši, tady jich je. Tady nic není. A tady... Aha. Taky nic není. Dobře. Tak to tady můžeme otevřít všechno. Odsud jsem přišel, pokud vím. Jo, tady tak. A tady je ta úvodní zase. Tady jsem všude byl. Nebo jak to tu je? Jo. Jo, jo, jo. Tak si to měl otvírat dveře, ať vím. Tak, není to něco nahoře? Není. OK, jdeme dál. Už jdou. Jejda. Hele, žebřík. Tady nic. V zádech mám zombíka. Au. Tam na konci byl pavouk, nebo co jsem to tam viděl. To je divné, tady ty. Tady opět nic. A jsem venku, aha. Prošel jsem skrz a došli mi louče. Tak jo, takže přízemí prozkoumáno. Nakouknu nahoru asi, jo, tam budou, no. Lavička, výborně. No je. Tam bude asi spawner. To byla blbost, to byla blbost. Já jsem nechtěl vlézt takhle nahoru. A nemá je louče. A nemám to tam jak zrušit. Uf. No škaredě. No ještě vítři.
Ježíš, ještě že mám slušný meč, rychle se najím. A jdu odsaď. Nemám uhlí, nemám. Když tak sem ještě přijdu. Kudy jsem přišel, odsud jsem přišel, si myslím. No, ty jsi mi tu chyběl. Pojď. Od toho torčka. Tak. Je ještě ten. Je to tady vchod nebo ne? Je tu dost teda husto. Zase ještě zombík. Houba. Tak. A poletíme směr kopu zase zpět. Takže tam ještě když tak se vrátím k průzkumu. Křída se hodí, myslím, že mám dvě, takže jsem schopen se dostat do dungeonu a pokračovat, otvírat další dveře. To se hodí. A tady si to teď potřebuju všechno vybrat. Oh. No jasně, ještě úplně malý podporák. Nevrátíš se? Já si myslím. Tak, klid, mapa, hlídám, dobře. Takže vyberu to odsaď. Tak, ještě to si už můžu nechat inventáři tím pádem. Tak, zbalím bednu, zbalím želvu, která mi spadne někam dolů. Vyšlo to. Měl tady ještě hromada uhlí vlastně. Je, žiši, co je zas, co mačkám? Tak jo, už mám zase plno. Takže ještě backpack. Uhlí a je, redstony. Tak a ještě uhlí a čestku. Tak jo, označené to tu mám, že jsem to vykopal. Jo, tady dole jsem si označil, to není moje, ale tady někdo vykopal chodbu, tak abych tady netěžil želvou, tak jsem si to označil na sebe, aby to bylo aspoň nějak označené i pro ostatní. A můžu jít tedy zpět, jelikož se zpátky nedostanu standardně, tak musím na spam. Tak a portálem domů. Ježiši, neodhazuj to, neodhazuj to, neodhazuj to. Portál mám, tyjo, tady jich přibylo, takže už jsem se teďka tady někde v rožku, to bylo u sněholáka, si musím pamatovat, je tu jenom jeden, není jich tu víc, no jo, no. Tak, takže jsem doma s vytěženými věcmi, takže to je pěkné, to je fajn. A vesničani. Vesničany, chov vesničanů. Vyhážu si ty věci. Tady si teďka pálím hladký kámen. Všem nemám zařízený odběr. To mám jenom tak narychlo přes hopr. A nahoře mám tady stavku. Mám. Nahoře si stavím prostě plochu. Tady je efekty. Slunce, paprsky, fíha. Stavím si plochu a asi si tu hodím vesničany. Podíváme se, já bych tak jeden čang jim věnoval. Takže tady ještě ne, takže tady ještě, tady vyzdím, jo, to bude tam se dotýkat toho vchodu. Tak třeba směrem sem, tento čang. Tento čang bych udělal vesničanský čang. Takže když se přepnu, mám tam, jo, materiál tam je. Builders vantku a můžeme čankovat.
Chunky Show. Jak daleko ještě kus. Takže udělám tady jeden chunk obezdím a tam budou bydlet vesničani. Mám představu, že si je namnožím asi tak na 20. Asi 20 vesničanů. A budu s nimi obchodovat a získávat od nich emeraldy. Toť má idea. Ups, došli. A tudy ne. Ježíš, to spotřebá palivo i pod vodou, jo? To se teda vyplatí. Dva prázdné ještě safarinety mám, na dva vesničany akorát, takže zaletím si pro ně. Ten jejich dům bych prosklil, takže si budu muset vyrobit větší množství skla. Tak a jdeme pro vesničany. Tady je nějaká vesnice, nevím, jestli tam někdo ještě žije, nebo je vyžrali, jo, jsou tu, nebo je vyžrali zombíci. Myslím si, že už jsem ji vybral taky. Tak. Takže vezmu libovolné dva vesničanky asi. Hele, tady vypadla brambora, tady je jich dost. Takže jeden. Aha, musím asi se shiftem. Zrovna má nějaký zajímavý trade, mohl bych už, když už to teda zkoumám. Silikon za emeraldy, no. To teda dík, wow. Wow, biomy. No jistě. Za emerald chleba, vy jste všichni vtipní, tyjo. To je jedno, vezmu si třeba tebe. A tebe. A stačí. Tož, už fakt ne, už nechci zahazovat věci. Tak a jde se domů. A domů je to. Tady je doma. Tak mám 4 steky skla, tak uvidíme, kam s tím dojdu. Zapnu si zase ten chunk. A tady je ten chunk, takže tady teoreticky bych to osklil. Pak už to stavko zase půjde zvednout snadno. Ne, nemám sortačový styl, tak jo, super. Aha, jo, vyspali se dobře, beze mě. Nevšiml jsem si. Takhle, čili po vnějším vnitřek bude tady jeden chunk. Takže tady budou budoucí, můžeme to zrušit, budoucí tí, kolik mi zbylo, 2, skoro 3 steky, dobrý. Takže teď to akorát, ještě se zrušíme, tady máte mantku, budeme si zbydat. Nevím jak přesně, asi takhle, jo. Tak, máme obvodové zdivo. No, zahoď to, to bude nejlepší. Tak, kde to bude mít vchod? Asi směrem tady, tak třeba tu. Tady budou železné dveře a teď budu potřebovat dřevěné dveře, mnoho dveří a fo dveří, zhruba 3 na jednoho, takže stek dveří je zhruba 20 vesničanů. Takže tady budou dveře. Jo, já tady dám tlačítko, že asi nedám, haha, takže tady, ou. Zase. Takže tady to zrušíme. Dám tam třeba hladký kameň a tlačítko na něj. Jo, takže dobře. To bychom měli a. Dělám si schůdek a zakryjeme tomu střechu. Tak, takže když tu fláknu dveře, tak musí mít na 5 kostek do strany lépe. Tady budou řekněme 3, když to bude ještě přesah, nebo budu šetřit a nebudu, dám přednost funkci před krásou. V tom případě bych tady mohl dát jeden, ne. Myslím si, že 4 dveře, 1, 2, 3, 4, jestliže budou všechny zakryté, tak tyhle dveře budou mít, já to tady ještě
Tady to odkopu, ať je jasné, o čem mluvíme. Tak. A dveře jsou správnými dveřmi tehdy, když na jedné straně mají více zakrytého prostoru nad sebou než na druhé a počítá se pět kostek do dálky. Tyhle dveře mají jednu kostku, no samotná ta se nepočítá, na které jsou ty dveře vlastně, takže to asi ani nevadí tady, takže ty mají prostě jeden, dva, jo, já myslím, že takhle to můžu. Tady tyhle dveře mají potom jeden, dva, tři zakryté, takže pokud tady bude jeden, dva, tři, čtyři, tak už jsou v pořádku. Takže když to tady takhle teď osadím, můžu si pomoct, předpokládám, vantkou zase. No, super. Tak by mi to mělo počítat dveře. Jak to tu vypadá? Blbě to tu vypadá. Tady se to bude muset všude osvětlit, protože kdyby se spavl zombík mezi vesničanama, to by bylo neveselé. No, zrovna tady dá se dát na sklo, torčka nedá. A ani tady, ani nikam, kde mám dveře. Takže budu muset dveře vynechat občas, nebo tam dát glowstone. Nebo nuky z glowstone, to by šlo, oni jsou multi. Part. Otázka zase, jestli ty dveře je. Aha, tady budu taky potřebovat tlačítko. A to tak, že kamenné. Dneska všecko zahodím, všecko. Tak. Jo, dobře. Tady to bude chtít. Takže si vezmu glowstone. A vyrobím si pilku. No, nepotřebuju flint, takže. Takže si složíme glowstone a důkladně ho nařežu na co nejmenší kousíčky. Tak, takže 32 nuků. Paráda. Tak a jdeme osvětlovat snad, kde to jsem, jo, to jdu tam nahoru, jo, tam můžu jít taky. No a jednak bych to mohl vyřešit takhle, protože přes sklo to, jak se dívám, prosvítí. Ale zkusíme to vzít dovnitř, jestli to tam půjde dát, tam, kde jsou dveře. Nepůjde. Aha. Takže to dám za sklo, ale stejně tím pádem asi. Jo, tohle osvětlí. Aha, dost. Tak to by stačilo dát sem. Kam až to dosvítí, až tady jsou potom další, takže dáme další třeba sem. Tak jo, tak snad to je všechno. Snad tu není nikde žlutý zbytek. Tím pádem tady už další dveře nedám, ale tady vlastně už ani nechci radši, protože ty by mohly být už se nepočítat. Tak jo, takže to bychom měli osvětleno. Tady je to torčkama, takže to nevá. No, a můžou sem vesničani. Měla by z toho vzniknout vesnice a ty dveře by měly přijmout za své. Takže se ukažte. Jeden, druhý. Máte spoustu dveří, hoďte srdíčka. A uvidíme. Co? Ne? Tady natáhneme ještě aspoň podél okrajů ty halfy, protože tady pak můžou být další dveře. Jo, no, zacvakejte si. Já jsem kdysi měl
nemám mod, který ukazoval parametry vesnice, jestli kolik je v ní domů a tak, jestli mi to uznalo vesnici. Co, nezdá se vám to dostatečně vesnické? Některé ty dveře by měly určitě uznat za správné, si myslím, za domy. Protože mají více než zakryto z jedné strany než druhé. Takže uvidíme, no. Zatím se jim moc nechce, zatím tu žádný vesničánek neběhá. Tak já je tu nechám zakvedlat si dveřma a uvidíme. Další věci, kterou tu chci, je, že tam chci nainstalovat, tam jsou furt červené kytky a ty mě vždycky zmatou, že vidím srdíčka. Chci nainstalovat vacuum hopper, aby mi tu sbíral emeraldy od nich. Jo, teď asi už srdíčka fakt byly. Podle počtu dveří říkám asi 20 vesničanů. Nechci jich zas přehánět, protože jsme na serveru, tak by to mohlo zatěžovat server. Takže ještě dodělám střechu a ty hopry. Vacuum hopper. Já už jeden vyrobený mám. Otázka, jak ho zase stížili po všech těch upgradech. Obsidian, Eye of Ender a Hopper. Eye of Ender. Myslím, že bude třeba začít s blazama. Pořádně. Když mám teďka, pojďme do nedru. Dám si nabít jetpack. Zbavím se věcí a půjdu hledat blaze. Půjdu hledat tedy přesněji pevnost. Když teď můžu lítat, tak by to mohlo být snad lepší. Tak, meč do ruky a vzhůru do nedru. Uvidíme, jestli se mi někdo napojil mezi tím na portál, nebo jestli se můj portál tedy nepřepojil k někomu. Nějaké nové portály vznikaly mezi tím. Ne, jsem tam, kde jsem byl. Výborně, tak. Takže co? Takže láva. Jak se dostanu na vrch? Dobrý, tak. Dáme si tu nějaký torč. Dám si tu i vanpoint třeba, jakože návrat k portálu vlastně, no jasně, už je tu někde. Dostal jsem tě, fajn, tak, na poslední chvíli jsem mu zahlídl. Rogálko. A já jsem si nevzal zpátky ten, kdo tu po mně jde. Já jsem si nevzal, víte co, jetpack. Takže zpět. Takže kam můžu letět? Moc nikam. Rogalo zapnem. A zalítáme si nad lávou riskantně. Jak bych se pak měl vrátit? Uvidíme. Jakou mám výšku? 50, to je asi dost nízko. Tady se dají kosti nafarmit. Na farmaření. Stále nic. Výška 98. Já zkusím ten glowstone, jestli to půjde tím metokem, aby mi zůstal silktačový. Aha, půjde, tak to je super. Tak to je fajn. Tak to beru. A mám pevnost, haha. Zrovna jsem si říkal, že si zvýším render distance. A hle, pevnost. A pajonci ti asi nejsou hodní. A jsou tady zrovna hned. Tak, slyším bez tak vidra. To šlo rychle. Už jsou pryč, nejsou. Cholera. Ten je otravný. Takže si dáme vejpoň pevnost. Jak to vypadá celkově vůči mému. Tady mám portál, tady je pevnost. No.
To je docela daleko. Asi tu ani hned tak netrefím. Jsou tam. Takže jdu pryč. Jo, to bylo rogalo jak svině. Takže co? Takže prozkoumáme hold tohle místo. Tak. Jeva. Najdu si nějaký rozumně přístupný blaze spawner. O, tak tady asi nikdo nebyl. Možná mám svoji pevnost. Tak, glowstonek a s fortunem kvarc. Ten se bude hodit naházet na meč, abych měl větší zabijáckost. Oh, to nebyl kvarc. Wow. To byl salt, jo. Aha, saltpeter. No jo. Tak, dobře, tak jdeme dál. Už je slyšet ghast, takže celková idyla nedru, jak má být. Ferous. Ferous chci, ale nerad bych, aby vybuchnul. Takže bych ho v ideálním případě vzal hemrem, abych ho vytěžil naráz. Zkusíme. Hammer time. Fajně. No a co dál? Kam se dostat ven? Někam nahoru. Redstone, silktačem by to chtěl, to nejde, to jsme říkali, jo. Ale ono vlastně, myslím, když se to vytěží, tak to stejně nevypadne jako redstone, ale jako to orečko. Takže bych na to vzal zase hammer. A doufal, že to nevybuchne. Nice, nemělo by. Ne? Jo. Uf. A to máme amber, ten nechci. Takže ještě redstone. Kvůli cinnabaru. Stihl jsem ho, myslím. Nestihl, tam byl saltpeter, aha. Jsem se lek. Jo, tady je pevnost. Tam jsou ti blazové. Tak já si skočím na rogalu. Děláš něco? Myslím, že neděláš nic, že jo. Tak a teď ti blazové. Blazové jsou zde, jak se k ním dostanu? Tady. Je to tady, jo jo. Takže blaze spawner. A uvidíme, co tu zvládnu bojovat s nima. Co říkáte? Dáme si to tady tak nějak. Pojďte. Kde seš? Někde pode mnou? Asi. Tam mi to nevá zatím. Hořím, hořím. A umřu. Ne. Ale půl srdíčka, to jsem nedomyslel. Ti se s tím teda nepárají. Jeva, nery. Pojďte. No, vidíš. Další, no, pojď, slez.
Další, no tak to je dobré na těch schodech, to je docela cool, oni mě asi nevidí, už mě vidí. A už teď tentokrát zemřu teda. Ještě furt ne, ale snažím se. Akorát zatím moc těch rodů, jak se zdá, jsem nenazbíral. Chtělo by to looting na meč. Tu jsem. Au. Tak ten byl zákeřný. Tyjo, fuj. Že bych si to i tady pomohl. Sakra, oni jsou dobří. Zhasni. To bylo zlé. Na Blazerody jsem vlastně chtěl tu kytku původně. Tam vidím magma cream. Tak si ho vemem. Lépe řečeno magma cube. Což je potenciální magma creep, ještě i s čepkou. Měl bych se najíst. Více čepek, spousta, hetek. Au. Jdi pryč. A ještě je tu další. Dobře, no. Jedna rána nestačila. Pojďte, pojďte. Ještě, ještě. Jsou z toho nějaké zajímavé šardy, které jsou mi asi k ničemu, když nejedu tyhle magické módy. Zpátky k mým blazům. Jo, magma, red heart, fajn. Takže jsem zpět z nedru, mám spousty surovin, všeho druhu, všechno plné, takže teď tady budu půl dne všecko vykládat. Tak, kvarcu mám hodně, tak si ho nahodíme na meč. Jo. Jeden modifier remaining a takhle mám dva. Aha, tím načnu zase další sharpness. Nebudu mít looting na něm všem potom takový vymakaný, ale nevadí, udělám si ho na sharp, maximální sharp. Ještě zkusíme blok. On je ze 4, jo. Když dám blok, tak z jednoho bloku mi to hodí 144, jo 4, takže ano, on to dělá rychleji přes blok. Tak, a tím mám plný modifier, co se týče sharpnessu, mám plně našarpovaný meč. Další už tam nedostanu, dobře. Zkusíme do pulverizeru. Jo, dává 4. Takže mi to zpátky rozloží. Dobře. Tak konečně jsem si trochu pročistil inventář a jdu se podívat, jak se daří jeho chrapačky vesničanům, ale už je jich tu víc, ale nemoc, asi 4, co?
jak se tak dívám. Jde se podívat dovnitř. Já jsem tu taky nebyl celou dobu, jsem byl v Nedru víceméně, raz, dva, tři, asi pět, jestli dobře vidím. Nějací další tu nejsou. Asi ne. Podívám se, co mají za obchody. Dá se s nimi ve spaní obchodovat. No to jsou teda kaufy. Opačně ne. Já nechci za emerald kupovat věci. Já chci za věci emeraldy. Jo, to je baby. Tady další už nejsou. Ne. Oni se dají posouvat na těch postelích. Aha. Otáčejí se tam, aby se dobře opálili ze všech stran. Takže by první obchod musel být s emeraldem? To se mi nezdá. Jo, ten vacuum hopper jsem si vlastně chtěl. Kvůli tomu jsem šel pro ty blaze rody, abych mohl udělat... ty ender věci. Tak jo, takže si uděláme nějaké vacuum hoppery. Tudíž ender perly. A blaze rody. A perly jsou i tady, tak ty si zařadím správně. Nemám hotový, nemám. Tady jsem si dělal upgrade na úložný prostor. Protože už se mi zase nevejdou věci. Případně vakuum čestka s Enderajou, ale ta potřebuje pulsating, ježiši. Tak ta je složitější. Hopper, obsidian a obsidian máme. A hopper by měli vyrobit. Dáme 4 hoppery, já mám 5 těch očí, dobře, takže to by šlo. Šup a máme 4 vakuum hopry. A někde bych měl mít ještě jeden, tu je pátý. Já už nevím, jakou velikost to pokryje, takže uvidíme. Vyzkoušíme. Myslím, že má dost velký dosah. Takže když si ho dám třeba zde a hodím torčku tady. Dobře. A tady, jo, tady už jo, raz, dva, tři, čtyři kostky na každou stranu. Takže to zkusíme nějak tak. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Tady. Tady už byl předtím, ne? Vychází to, když hodím tady, teda, když to tady hodím, jo. Když hodím do rohu. A. Tady už jo, ale do rohu to nedá, co? Úplně. Kdybych chtěl, no. Ale všude jinde, jo. Tak kvůli tomu rohu to asi posouvat nebudu, když tady to taky dosáhne, jo. Takže raz, dva, tři, čtyři. A raz, dva, tři, čtyři. A tady ho nedám zase, že? Takže ho dám tady. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Znova. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, takže tady by měl být, jak leží ten vesničan. Takže ještě dáme tady, jeden, dva, tři, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři, tady. Kdekoliv mezi ně hodím torčku, měli by ji vysát, teda hodím. A ono nic, protože tady je ta čtvrtá, raz, dva, tři. Špatně jsem počítal celou dobu. 1, 2, 3, aha. 1, 2, 3, 4. Aha. Aha. Takže 3. Raz, 2, 3. Takže takhle. Spíše. 1, 2, 3. Tady když hodím. Jo, tak jde nasaje. A tady jo. Dobře. Takže... ještě celé znova. Ne. Raz, dva, tři tady. Raz, dva, tři tady. A teď bez tak i ten rožek
Lisa je úspěšně, co říkáš? No jo. Dej mi torčky. Takže to bychom měli a rozestupy budou teda 6. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Tady. Hopper mi sežral hopper. Dobrý. Měl jsem jich 5, že? Jo, mám ještě 2, dobře. Akorát, že tenhle je špatně. Protože má být 3 zase. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Takže tady má být dobře. A tenhle má být žum, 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 žum. Tady. Jo. Tady mám pokrytou celou tu volnou plochu, co se týče dveří, těch je moc, co? Raz, dva, tři, no, čtyři, pět, tak něco. Dobře, tak tady na krajích emeraldy nevysaju. A ještě můžeme raz, dva, tři, raz, dva, jo. Takže někde... A už se stalo. Raz, dva, tři, tady pocať to vysaje a tady už zase ne, tak někde třeba tak. No, tři, čtyři, OK. A mohl bych si tu postavit Ward and Horn, ne, ukradli mi ho. A tady je ten chunk centrální, takže ono mi to naloaduje, třikrát tři věci kolem, takže když ho tu dám a dáme do něj jednu perlu na 12 hodin, tak by se mi tu mohli docela vesničani namnožit. A tady mi jeden prošel. Jo, protože hopr. To nebylo chytré stavět do dveřím. Takže ještě dodělám střechu. Sedíčka, výborně. Tak a dotáhnu střechu. Hopper. A můžu ten hopper teda hodit i ke stěně už teď. Zhruba někde mezi, řekněme takto. I když to bude raz, dva, tři, jo, to asi jo. No. Jo, množte se, množte se. Všechny hoppery jsou zatím prázdné. Tak. Tak se bavte, pak si tu dám asi maflery na ty dveře. Co umíš? Za 30. Ty jsi zahradník, jak má. Ten mi dá noteblock, Elvis, no, to by odpovídalo. Obchody nic moc, půjdete pod nůž, pánové. To bude vždycky radosti tady. Já si tu dám. Ty, jak se jim to říká, carpenters. To bychom měli, takže vesničani jsou množice a já budu potřebovat blok emeraldů na to, abych si vycraftil tu jejich trading station. Takže potřebuju od nich nejdřív získat emeraldy. To bude příště. Byl jsem v Nedru a tak dále. Jo, ještě bychom se mohli podívat do Endu na Šadranovu nějakou, tam má trapku na ježiš, Endermeny. Tak se jdu podívat, jak to má vymyšlené, co a jak. Čeho se to chci zbavit, jo, Gravel tu mám. Tak, tady už je to, tohle už je vyupgradované, když si na to klikne s rukou, se shiftem, jo. Tak tady už je Storage Upgrade 2 a Storage Upgrade to neukáže. Aha, zajímavé. To je Storage Upgrade 3. Tenhle zdvojnásobuje a tenhle trojnásobuje. Takže by to mělo mít teď kapacitu prostě velikou. Nether Quartz už je tam 1100 a ještě je tak v půlce. Tak. Takže tak. Takže jdeme ještě do Endu se podívat. To znamená, že si skočím na spawn. A vlezem do Endu. Wow.
Iha. Jo, hned seš naštval. Teda jo, teda, tady to vypadá zajímavě. Tady se pracovalo velmi. Obsidian k těžbě tu ještě je. Zase to zní, jako by si někdo naštval, ale snad ne. Hele, perly vysázené. Takže jak to tu funguje? Jo, v peci umírají, takže tu máme tekutý Resonant Ender. Tady je Hafu Perel, jo, tady něco fouká asi, že jo, tady budou ventilátory, jo, už je vidím. Jo, tady je dokonce ta věc, která možná tam přidává jiné potvory, nebo zvyšuje i pravděpodobnost, že se spawnou Endermeni, možná. Tady se dá, jo, to je poklop, podíváme se. Jo, tady se odlívají perly rovnou, aha, proto odvede to. Tady máme nějaké redstone obvody. To se podívám nahoru, jestli tam je nějaká páka. Jo, tady se dá zapnout světlo a tím pádem zastavit spawning asi. Jo, to bude vést na všechny strany, kde budou redstone lampy. Tady je časováč, který to vypouští v pravidelných intervalech. A hodně silný ventilátor, který mi nechtěl pustit zpátky. No, tady nic speciálního teda není. Takže tady se z toho odlívají ty enderperly. Tady není nic a někde by to mělo být asi vypínač na ty vypínání on-off. Jasně, když to zapnu, tak se rožnou a nespawnujou se snad. Je. No, dobře. Tady je zatím kolik? 125 tisíc Resonant Endru, pěkné. Takže kdybych potřeboval, tak si můžu přijít s fluid tankem a nabrat si Resonant Ender na například právě na výrobu Enderia, jak jsem s tím minule válčil. Tady je kolik? 54 perl, jenom to není žádná sláva, ale taky to nikdo asi nepostával. Tady by se taky dala dát na chvilku ten Ward Anchor a nechat to chvilku spawnit. Ale OK. Tak jo, to se dá, nebo se tu dá dostat AFK. OK. Naštval jsem tě. Můj skvělý vyupgradovaný meč, nezdá se, že by nějak 10 tisíc. Tak aspoň perlu, no na 3 asi, jak to vypadá tak, že Endermana skolí zatím. To není žádná sláva. Tak jdeme zpátky. Jasně. A domů, jo, on vlastně z postele se probere. 34 XPček, tak šup s nima do barelu. A to bude pro dnešek vše. Mějte se.